Opět se potvrdilo, že Valtice jsou hlavním městem vína. Zaplněné ulice lidmi se skleničkami a mapkou v ruce dávaly jasné znamení, že milovníci vína se přesunují ze sklepa do sklepa. O jakou akci se jedná, nám prozradil starosta Valtic. Ve Valticích jsou otevřené velikonoční sklepy. Tato akce se koná tradičně o velikonoční sobotě. A já mám takovou funkci, že chodím s Valtickou krojovanou společností a navštěvuji aspoň několik z těch, já nevím, letos 21 otevřených sklepů. Takže tak jako letos jsme obešli pár sklepů ve Valticích a popili jsme dobrého vínka. Vidím, že účast je hojná, počasí sice nepřeje, ale já si myslím, že jsou všichni spokojení, akce je výborně připravená. Co valtický starosta a které víno má nejradši? No tak já vždycky říkám, nejradši mám Riesling rýnský, ale ochutnám každé dobré víno. Teď mám zrovna nalito neuburské a to jsem dneska ochutnal, bylo vynikající, takže já mám rád každé dobré víno. Dnešní účast nás dokonce překvapila, účast je hojná. Podařilo se nám vyprodat veškeré vstupenky, ale každopádně zveme všechny lidi, kteří si nedokázali zakoupit skupenku, aby si aspoň půjčili skleničku a navštívili jednotlivé vinaře. Samozřejmě vzorek si můžou koupit za peníze, takže rádi obsloužíme co nejvíc lidí, co nejvíc návštěvníků Valtic. Jaké jsou vaše nejlepší vína jako podle vás jako vinaře? Podle mě, já jsem srdcař, takže pokud jsme ve Valticích, všichni by měli ochutnat Silvánské zelené, které je pevně spjaté s Valticema. Už za první republiky se Silvánské zelené dostalo zvuk, tudíž třeba naši největší závod Valtické sklepy prodávají Valtický Silván. Můžu jenom svěřele doporučit. My jsme teda vinotéka v Zámecké bráně, nabízíme úplně ne Valtické vína, ale nabízíme našeho kamaráda Petra Holce z Dolních Dunajovic. Máme od něj bohatý spektrum jeho produkce, kterou už léta prodáváme v naší vinotéce. Jaké vína tento rok letí? Loňský rok přál hodně suchým vínům, takže máme valnou většinu produkce v suchém vínu, ale samozřejmě lidé se ptají i po sladších vínech. Stejně jako návštěvníci, i my s kamerou jsme se vydali po sklepech a vyspovídali některé vinaře. Naše první zastávka byla ve střední vinařské škole, kde pod starou ředitelnou absolventi obsluhovali návštěvníky. Tento sklep je pod starou ředitelnou, je to čistě náš sklep, je naší školy a prodáváme zde vína naše a pak vína za pomoci excelence. Jaké nejlepší vína tady máte? To je těžká otázka, protože každý mu chutná něco jiného, takže každý si najde to své. Já osobně mám rád Veltinské zelené a třeba Veltinské zelené ročník 2019 je za mě tady vede. I když tady jednu chvíli byl i z excelence ročník 2017, byl to výběr z hroznů a to bylo úžasné víno, bohužel už není. A zeptám se, které víno jde nejvíc na odbyt? Většinou teď jdou ty polosladká, je to tam Riesling rýnský 2019, ten už bohužel není, pak tam je ještě k tomu 2020 a oboje má zbytku cukru okolo 33-34 a ten většinou jde na odbyt. Ona většina lidí, co tady jdou, tak ne, že by nepili víno, ale že ho pijou příležitostně, takže začínají v těch polosladkých. Hospodaříme na 4 hektarech vinice. Máme na vinici 25 odrůd a z toho 12 odrůd je rezistentních. Rezistentní odrůdy vyrábíme z toho důvodu, aby jsme se mírně odlišili od konvenčního klasického vinařství. Zároveň jsme je zkoušeli, vůbec jsme je neznali a osvědčili se nám úplně excelentně. Díky tomu, že už si to prodáváme přes své vlastní prostory nebo přes donedávna přes pronajmuté prostory, tak toho zákazníka oslovíme natolik, že odrůdy, které pro něho jsou neznámé a chutnají mu, tak si ho získáváme na svou stranu a ten zákazník prostě od nás toho veme daleko víc, než u klasické odrůdy, kterou má všude jinde na výtce. Otevřené sklepy jsou fantastická věc z toho důvodu, že lidé přijedou a u toho vinaře, u kterého se jim to opravdu zdá být dobré, tak se trvají a projdou tu kolekci. Vinař nemusí jezdit po celém regionu a nabízet a předvádět ty svoje vzorky, ale má to doma a lidé to ochutnají přímo u něho. A pokud se jim to zalíbí, tak se vrátí. O to, aby se všichni milovníci dobrého vína cítili ve Valticích dobře, se starala i Valtická krojovaná společnost. Krojovaná chasa se zapuje tak, že vlastně ráno se potkáme a snažíme se obejít všechny sklepy a v každém sklepě dát třeba 3-4 písničky, zaspívat, vždycky s tím hospodářem nějak se pobavit a ochutnat jeho vína.
blíží se vlastně doba, kdy budou konečně moci být hory. Jak se na to těšíte? Tak těšíme se na to strašně moc. Bohužel covidová situace v předešlých letech tak nebyla příznivá pro ty hody, tak doufejme, že tento rok ty hody budeme moct spořádat v plné kráse a že všichni dorazí. Jinak to bude 14. 16. 8. v srpnu, tak kdybyste nevěděli co, tak můžete za náma dorazit. Nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Ten, kdo má ženušku starší, která za celý nevračí, nazbíraj trnek, nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska. Nazbíraj trnek, nadělaj kváska, ej, aby věděla, co je to láska.